Otevřu, takže dívejte se, tohle stojí nějaký hambáč. Takže hostička, cheeseburger, hostička. Maso, hovězí nejspíš. A tam je něco ještě. Fuj, ten okurek nejím. Ten okurek. Sýr, kečup, cibulka. Kdo máte rádi ten okurek? Napište mi, kdo máte rádi tady z toho ten okurek. Kdo jíte ten okurek a tu cibuli, nebo ten sýr. Já to zabalím, to ochytaný dáme potom bábě. Ona to nepozná, když u toho není. Já myslela, že to je celé pro tebe. Ne, já jsem říkal bábo na večeři, bába to zaplatí, já musím něco dát. Ona by nadávala, kdyby to snědl sám. Když bych rozbalila tady ten, který je úplně u nás nejvíc vidět, ten už je takový rozbalený, to tak vypadá. Tak ne, no, tak profi mám si udělat prostě podle svého. Tak já to tady rozbaluju teďka lidi, protože nevím, co to je. To je velmi chutné, je tam maso. Je tam maso. Nějaká ta zelený, ten salát. A dívejte majonéza, se, je tam maso. Sýr a kuřecí tak, maso. Kuřecí maso, já to zase zabalím, to je bábí. Takže bábo, dobrou chuť přejeme. Tak, tady máme nějaký cheeseburgery. Máme 4 velký cheesy a tady máme nuggety. No,